Jestli pak víte, který člen vlády nejvíce snažil omezovat svobodu slova a zneužíval svoji funkci ještě předtím, než nastoupil? Ano, máte pravdu. Ministr vnitra, reprezentant STAN, Dozimetr, hnutí, které vzniklo proto, že zkrátka chtělo nejvíc uloupit naše veřejné peníze. No, tak se podívejme, jak se jim daří. 12. ledna, tady je článek, předražená budova od sponzora STANu. Takže téměř 200 milionů korun je to prodražené. No nekup to. A Dozimetr, o tom se už moc nemluví. Takže když je zničená značka a má pověst organizovaného zločinu, to je ono, tak se udělá rebranding. Staráme se o lidi. No určitě. Hlavně se starají o sebe a ty kšefty. No a teďka se pan předseda STANu začal tvářit, že vlastně on v té vládě je v nějaký opozici, tak si najal největší agenturu, skvělou agenturu, oni udělali i z Čaputové, i Pavla prezidenta. No, změnili logo, barvy, úplně všechno. A dělají to vždycky firmy, které mají reputační problémy, tak se zkrátka změní, co tím chtějí, aby se zapomnělo na všechno, co dělali. Tady má 26 negativních bodů. Já jsem to četl ve sněmovně. Samozřejmě média vám nic neřeknou. Takže já doufám, že lidi nejsou hloupí a vědí, co to je STAN, který vznikl v Zlínském kraji, potom šli loupit do Prahy, no a teďka mají zástupce ve vládě. Tedy se vlastně tváří po tom, co podvedl Piráty a nechal vykroužkovat Staňáky, tak teďka dělá video proti panu premiérovi a pan premiér, ano, jeho Brně přezdívali Mlčo, neříká nic.